Jste zastánci bydlení mimo ruch velkoměsta a toužíte po klidu a atmosféře venkova? Vítám vás v Šanově v okrese Znojmo, nedaleko Hrušova nad Jevišovkou a rakouských hranic. A právě tady bych vám ráda nabídla ke koupi ideální polovinu rodinného domu s bytovou jednotkou o dispozici 2+1. Pojďme se na ní podívat. Zaujala vás tato nabídka? Pak si neváhejte domluvit osobní prohlídku. Ráda se tu s vámi potkám. Vaše realitní makléřka Bohdana Polgárová, Remax Deluxe Brno.